jsme se a poslyšme svaté evangelium pokoji všem. I duchu tvému. Od Matouše svaté evangelní čtení. Sláva tobě, Pane, sláva. Času řekl Pán podobenství toto. Byl jeden hospodář, kterýž nasadil vinici a ohradil ji plotem a vykopal v ní lis a vystavěl věž a pronajav ji vinařům odcestoval. A když se přiblížil čas sbírání ovoce, poslal služebníky své k vinařům, aby vzali užitky její. Vinaři pak zjím a vše služebníky jeho, jednoho zmrskali, druhého zabili a jiného ukamenovali. Opět poslal jiných služebníků více nežli prvé, i učinili jim totéž. Naposledy pak poslal k ním syna svého, říká: ustydiť se syna mého. Vinaři pak uzřevše syna řekli mezi sebou: tento ti jest dědic, pojď tež zabijme ho a podržíme dědictví jeho. I všeho vyvedli ven z vinice a zabili. Tedy, když přijde pán vinice, co učiní vinařům těm? Řekli jemu: zle zahubí a vinici svou odevzdá jiným vinařům, kteříž by mu dávali užitek časy svými. Řekl jim Ježíš: nikdy jste nečetli v písmech, kámen, kterýž zavrhli stavitele, ten učiněn jest hlavou úhelnou, od Hospodina stalo se to a jest divné před očima našima. Slovo tobě, Pane, slovo tobě. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Kristus se rodí. Náš často tu připomínaný vladyka Nikolaj Velimirovič, bratři a sestry. První, kteří se přišli poklonit do Betléma, do jeskyně určené pro dobytek, malému narozenému králi a spasiteli bohočlověku Ježíši Kristu, byli pastýři. Pak přišli i králové, mágové, mudrci, astrologové, ti takzvaní tři králové, kteří mu přinesli ony dary, zlato, kadidlo a mirhu, a rovněž se mu přišli
do Betléma poklonit, stejně jako pastýři. Andělé zpívali a po nich do Betléma putovali nesčetné zástupy poutníků v dějinách. Až dodnes putují tam k té jeskyni, kde se narodil náš spasitel, aby se mu poklonili. A každý, kdo na tom místě dotkl se svým srdcem, dotkl se duchovně toho narozeného bohočlověka a spasitele, byl naplněn radostí, byl naplněn vděčností, byl naplněn velikou nadějí, protože ucítil, že právě v něm, v tom narozeném bohočlověku Ježíši Kristu, je vyřešení problému celého jeho žití, všech jeho problémů člověčích. Nadějí, že v něm, v Kristu Ježíši, bohočlověku, přišlo spasení, přišla záchrana, přišel smysl mé existence, jak její počátek, tak její cíl. A to dnes, v tento třetí den svátku narození Kristova, ještě stále slavíme, bratři a sestry. Když pak Ježíš končil svoje pozemské putování po té, co splnil tu záchranou misi. Záchranou misi, jež cílem bylo zachránit člověka z nekonečné a bezvinné hlubiny smrti, do které padl svou neposlušností vůči svému stvořiteli. Slíbil svým následovníkům, učedníkům a apoštolům budoucím, že jim pošle učitele a utěšitele, který je naučí veškeré pravdě a naučí je chápat všechno, co jim Ježíš pověděl. A to se stalo v 50. den po Kristově z mrtvých vstání, kdy na apoštoly byl seslán Duch Svatý. A to byl den narození naší svaté apoštolské pravoslavné církve. A ta církev, stejně jako Ježíš, jako její hlava, ta církev, jelikož je tělem Kristovým, stejně jako on od počátku byla pronásledována nepřítelem Božím, nepřítelem a vrahem lidských duší, ďáblem. A to se projevovalo stejně jako za časů starozákonních, kdy byli, jak jsme slyšeli v té dnešní řeči Štěpánově, kdy byli pronásledováni svatí proroci, kteří hlásali Boží pravdu, Boží slovo, řeč, která jako meč oddělovala
lež od pravdy a byla určena vyvolenému národu. Stejně jako tito proroci byli pronásledováni, byli zatýkáni, byli pobíjeni a vražděni, stejně jako byl Kristus pronásledován, nakonec zatčen, křivě obviněn a zabit, taky Kristova církev, co by jeho tělo, od počátku byla pronásledována, děti její, děti církve, zatýkány, mučeny, vražděny. Tím prvním mučedníkem pro Krista, bratři a sestry, jak jsme dnes slyšeli v tom čtení ze Skutků apoštolských, mimochodem velmi, velmi důležitá kniha svatého písma, je třeba ji číst, Skutky apoštolské, Dějania svatých apostolů. Tím prvním učedníkem byl arcidiakon Štěpán. Když totiž se rozrůstal počet věřících, apoštolé došli k závěru, že potřebují nějaké pomocníky, aby přejali část těch povinností, která na apoštolech ležela, neboť oni se chtěli věnovat zejména hlásání evangelia a službě lámání chleba, neboli liturgii. A bylo třeba, aby péči o vdoví, o sirotky a tak dále, aby přijal někdo jiný. A proto vybrali ze svého středu 7 diákonů, 7 pomocníků, z nichž ten první byl Štěpán. A stejně jako apoštolé, i on byl naplněn Duchem Svatým. On byl z té řecky mluvící židovské komunity. A možná pro někoho zajímavé je, že byl příbuzensky spřízněn se Šavlem, pozdějším apoštolem Pavlem, který, jak jsme slyšeli v tom dnešním čtení ze Skutků apoštolských, byl jednou z důležitých postav toho, co jsme slyšeli. Štěpán, naplněný Duchem Svatým, hlásal Krista při té své službě, kterou konal. A samozřejmě měl v té své komunitě měl nepřátele, ty zalité Židy, kteří byli natolik zatemněni, že nebyli schopni pochopit a přijmout, že ten očekávaný spasitel je právě Ježíš Kristus, kterého oni zabili. Ale nemohli Štěpána udolat nějakými argumenty, protože on měl navrch nad nimi velmi zřetelně. Nemohli ho zdolat, taková byla síla Ducha Svatého, která i skrze slovo jeho vycházela. A tak nakonec to udělali tak, jak to dělávali i v minulosti. Povolali falešné svědky, kteří ho falešně obvinili, byl zatčen, byl souzen. A my jsme v tom čtení slyšeli tu jeho řeč. A když v té řeči, po té, co vypověděl po pořadě dějiny izraelského národa, východ jeho z egyptského otroctví až Ježíši Kristu, nastal ten vrcholný okamžik celé té úžasné scény, které jsme svědky, kdy oni nesnesli tu řeč, když je obvinil, že oni jsou to, kteří spasitele zabili, vyvlekli ho ven z města a tam ho začali kamenovat.
A jeden z těch, kteří tam stáli, k jehož nohám si další složili své oděvy, byl právě Šavel, jeho příbuzný, horlivý Žid, jak jistě všichni víme, veliký horlitel za pravé židovství, za pravou židovskou víru, pronásledovatel křesťanů, až do té chvíle, než na cestě do Damašku, kde pronásledoval křesťany, byl sražen z koně zjevením velikým a oslepen. Stál tam Šavel a díval se, jak kamenuje jeho příbuzného Štěpána. A ten pak vydal to závěrečné svědectví. Když se mu otevřela nebesa a Štěpán popsal hlasem mocným, co vidí. Vidím nebesa otevřená a syna člověka, jak stojí po pravici Boží. A ještě než vydechl naposled, poručil ducha svého Bohu a požádal ho, aby nepřičítal těm, kteří ho zabijí, tu vraždu za hřích. To může udělat, bratři a sestry, jenom člověk, který ještě stále je tělesně přítomen na zemi, ale svým nitrem, svým srdcem, svou duší žije v nebi. A tak to bude i v dalších časech v církvi až do dnešního dne. A je to tak, že ti praví služebníci Boží, ti praví Kristovi vyznavači, jsou vždycky, bratři a sestry, tím ďábelským duchem, který vládne v tomto světě, ve kterém žijeme, pro následování. Vždycky. A pravá církev Kristova, jeho skutečné mystické tělo, je pronásledováno, obvinováno, falešně obvinováno. Vždycky je vystaveno nejenom ústrkům, ale vyloženě agresi. Nejrůznějším útokům. A z toho pro nás plyne jedno velké a důležité ponaučení, bratři a sestry. Vy jste slyšeli někteří v tomto chrámu už před x lety a pak opakovaně ještě několikrát, že v těchto posledních časech, ve kterých my žijeme, bude charakteristický mezi lidmi jeden rys. Dokonce i mezi lidmi, kteří se počítají k církvi. A to je, ten rys je, veliká dezorientace. Kdeže je ta pravá Kristova církev? Kdože je tou pravou Kristovou církví? Protože bude mnoho těch, kteří budou říkat, my jsme ti, kteří tvoří tu pravou církev. A jiní budou říkat, nejste to vy, jsme to my. A další budou říkat, ani ti, ani oni, ale my jsme tou pravou církví. A těch hlasů bude mnoho. A člověk s neotevřeným duchovním viděním, bude dezorientován. A budou tací, kteří nebudou vědět, komu mám věřit. Kdo je ten pravý Kristův a kdo je ten falešný? Kdo říká pravdu a kdo lže? A děje se to, a my to vidíme. Děje se to u nás. Děje se to v naší církvi. Děje se to na východ od nás, v církvi na Ukrajině. Děje se to v dalších církvích po celém světě, bratři a sestry. Jak tedy člověk, který
je vystaven tomuto dilematu, kdeže je ta pravda, kdeže je ten skutečný Kristus, kdeže je ta jeho skutečná církev. Jak tedy ten člověk zjistí a nabude jistotu, kde je to správně? Tak jak jsme řekli na začátku, na základě toho dnešního čtení, i evangelního čtení, že ti praví Kristovi následovníci, ti hlasatelé Boží pravdy, ti skuteční služebníci pravé Kristovi církve, skutečného Krista, jsou pronásledováni, jsou pomlouváni, jsou zakazováni, jsou vystaveni útlaku. Podle toho poznáš, kde je ta pravá Kristova církev. Ta pravá Kristova církev je vždy poznamenána znamením svatého kříže, bratři a sestry. Ta pravá Kristova církev vždycky stojí pod křížem. A ti falešní, ti pobloudili, ti, kteří se domnívají, že jsou Kristovou církví, někteří tomu i věří, někteří to jenom hrají. Ti se kříži vyhýbají. Ti se kříže bojí. Ti se uchylují mezi pozlátko, zlato, mezi tituly, mezi různé slavnosti, udělování všelijakých řádů a vyznamenání. A jejich slova jsou prázdná. Jejich slova nejsou slova Ducha Božího, bratři a sestry. A tam, kde je kříž, a tam, kde je církev, a možná chudá, možná ne ve zlatě, možná ne ověnčená řády, možná ne na těch slavnostech, kde se domnělé církve prolínají s elitami, s mocipány tohoto světa. Ta církev stojící pod křížem, bratři a sestry, ta je ta, ve které přebývá Duch Boží, ve které přebývá Boží pravda, ve které skutečně člověk se potkává se svým spasením. A ono to, bratři a sestry, platí i pro každého z nás. Jestli tě svět miluje, jestli ti svět tleská, jestli tě svět chválí a odměňuje, pak je to s tvým následováním Krista velmi nahnuté. To není správné znamení, respektive to je znamení, že nejsi na správné cestě. Jestliže tě ale pro Kristovo jméno, kterého se držíš, svět pronásleduje, pomlouvá, vysmívá se ti, odsuzuje tě, ostrakizuje, pak věz, že to je dobré znamení, že jsi na té správné cestě. A už máme ten etalon, bratři a sestry, podle kterého poznám, jestli jsem na tom správném místě, jestli jsem v tom správném společenství, jestli jsem skutečně součást Kristova mystického těla. Odporuje mi svět, pronásleduje mě, pomlouvá mě, obvinuje mě falešně, brání mi, vydává nade mnou různé zákazy a zábrany, vyhání mě. No, pak jsem na té správné straně. Tak kéž si z toho dnešního setkání s písmem, se skutky apoštolskými,
se svědectví arcidiakona prvomučedníka Štěpána, z evangelia o spravedlivých, kteří byli posíláni jako boží poslové a pronásledováni a zabíjeni a zatýkáni. Kéž si z toho vezmeme, bratři a sestry, velmi radostné poznání. Já už vím, jak v dnešní době veliké desorientace poznám, jestli jsem na tom správném místě, kde mám být. A já už umím rozlišit, kde kdo stojí. Já už vím, kde jsou ti mí a už vím, kde jsou ti vlci v rouchách beránčích. Tam, kde je přízeň světa, tam, kde je přízeň moci pánů z tohoto světa, tam není můj ovčinec. Můj ovčinec je tam, kde jsou pomlouváni, pronásledováni, zavíráni, zatýkáni, ignorováni, přehlíženi, souzeni, zakazováni. A to není nic, co by ve mně mělo vzbuzovat nějakou depresi, nějakou malomyslnost. Naopak, radujte se, říká pán, že vám to budou činit pro mé jméno, protože tím vám budou dávat důkaz toho, že mi patříte, že jsme spolu spojeni a že tak, jako se mnou umíráte, tak se mnou taky vstanete z mrtvých. To je důvod velké radosti. A říká pán, tak to přece dělali otcové vaši předchůdcové ve všech generacích svatým prorokům, co jich jen bylo za těch našich dějin. Takže závěr je radostný. A ta trocha utrpení pro Krista, bratři a sestry, stojí za věčnou slast a štěstí v Božím království. Amen, amen, amen. Krista, až do